Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém mám já, Matěj Dubský, budu povídat a ukazovat karty, většinou, které nám přišly na prodej, nebo karty z mé osobní sbírky. Jak jste mohli vidět na mých sociálních sítích, přišla mi opět velká zásilka ze zámoří, kde bylo asi 600-700 karet, možná více. A tady máme první část toho, co jsem se rozhodl vám ukázat. Většinou z toho zároveň s tímto videem přidáme do nabídky na webu. Nebudu ukazovat úplně všechny karty, které mi přišly, ale snažím se to nějak tematicky dát k sobě. Takže dneska se podíváme na Trilogy, pár kapů, SP Gamers, Artifacts, kterých bylo více. A podíváme se víceméně na to nejlepší. Přidali jsme třeba také Credentials včera, mezi nimi byla i tato krásná paralelka Pastrňáka. Jo, přidáme zároveň, myslím dnes nebo zítra, SPX Ultimate z těch posledních. V SPX jsme v Grubreaku u Top 4 Collectors měli Vancouver, chtěli jsme tam tady toho krásného podkouzina a ještě vlastně Kuzmenka ruky 99 podpisteny a formu Redemption. Jo, takže přidáme vícero karet s tímto videem. Tak se jdeme na to podívat. Na začátek tu mám pár Trilogy. To bylo myslím malý lot po čtyřech kartách, takže ten bučně vyčereť. Shane Wright, Rocky Renditions Red, bohužel má bílou hranku nahoře, mývají to karty, bohužel teďka, myslím si, že je to z nějakých strojů, co to dávají do balíčku, bývá to docela častý. Suzuki do 799 a tady hlavně asi nejzajímavější karta, to je Rookie Premiers Level 1. Juraj Slavkovský v paralelní variantě Blue do 199. A pak jsem vzal pár The Cup, ale spíš takové levnější karty, All Time Alum. Alum je vlastně insert z Cupu, to je na tom Petr Bondra a Wayne Gretzky do 249. A pak jsem vychytal aukce vlastně hráče, který sice tady za tým NHL, ale hraje v české nejvyšší soutěži, za Kometu, teďka je tuším ve Vítkovicích, je to Peter Miller. A aukce šly dosti nízko, takže jsem ty karty pobral. To je vlastně ruky Printing Plate Masterpieces z The Cup, je to jedna z jedné, jedna jediná na světě, to je vlastně plíšek, ze kterého se vlastně barevně tisknou ty karty. Bývají většinou čtyři varianty. Tohle je ta asi nejzajímavější black, že tam ta karta jde vidět, taková yellow je dosti kolikrát, dá se říct, až škaredá. A navíc v kapech je to super, že je to prostě jako karta uvnitř té karty. A když jsme tady ještě u kapu, tak tady Honorable Numbers 88, 35, 78, ještě v době, kdy byl právě jako velký talent za Arizonu. V té době Phoenix ještě, 7-8 byl symbol, dokonce jeho ruký ročník. No, tohle je 7-8. Je tady taková krásná podepsaná patch karta. No, potom si můžeme pamatovat Ace Chloreda, tady podpis Gemographies Black Diamond, 10-11. Krásný patch z Ultimate Debut Red, z Ultimate Collection. Krásný patch z Coil 2. Taky 7-8, takže to bylo jeho druhý ročník, takže těch karet měl více. A tady krasavice, kde se sešly dva velmi nadějní nováčci, Dual Game Night Ticket Autographs, Peter Miller a Eric Johnson 5 z 10. Jo, je to 8-9 teda, takže to jsou jako sophomore borci, ještě se nevědělo, že ten talent tolik nenaplnil. Eric Johnson byl myslím za Blues taky hodně vysoko, ne úplně na předních pozicích. Už je to nějaký pátek, na 5 z 10, nádherná karta, tady tyhle, to je vlastně ještě z doby, kdy Black vycházeli samostatně a tady tyhle Game Night Tickets jsou jedny z nejistých karet vůbec. Takže to bychom měli The Cup, Petra Millera, Trilogy, pár karet, z Cup přidáme ještě určitě i od dalších sběratelů, tady krásná Brilliance Tomáše Plekance, to se taky objeví na bíce, 2021 vlastně teďka novinka. Nebo poslední kapy, co nedávno vyšly, na to vychází teďka opravdu spoustu, ale kapy jsou ještě v ročníku 2021. Tak, vrhneme se na druhou část, co jsou SP Game Used, 21 a 22 hlavně.
přidáme i nějaké další, ale hlavně tyhle jsem bral v době, kdy vlastně vyšly na iPacku, tak chvilku potom ty karty byly docela levné, tak se podíváme, co jsem vzal. Tam nebude žádná velká pecka, ale takové fajn, příjemné karty podle mě. A tady ty retro ruky se mi líbí, oni mají zaoblené rohy, jsou takové pevnější. Je na tom Ukopeka Lukonen, Jeremy Swayman, Trevor Zegras. Pak Authentic Rookies, Red Fragment do 205, Karel Melka, Jeremy Swayman, Authentic Legends, stejná karta, Erik Lindros. A dvě God Fragment do 25, Steven Stamkos a Carter Hart. A ty Red Fragment mají i Jersey variantu. Rookies Zegras, Swayman a Legends Timu Selena. A tady jeden podpis se mi podařilo chytit, se mi moc líbí vlastně ten blue autograf v kombinaci s tím světlem a Filip Grubauer. Tady embroidered draft picks a Jeremy Swayman, to má vlastně takovou nášivku manufakturu z roku draftu. A tady řadové karty vlastně, které mají limit v čísle dresu daného hráče, takže tady mám 288, takže jsou dostupnější a to je Andrej Vasilevský a pro nás určitě zajímavý David Pastrňák 88. A pak tu mám tyhle krásné inzerty Purity, jsou vlastně takhle vyřezávané ty tvary v pozadí, moc se mi líbí. A na tom je Connor Hellebuyck a pak nováčci Alex Newhook, Spencer Knight, Jeremy Swayman, Trevor Zegras a pak jednu legendu v gold variantě v limitu do 150, 93 konkrétně, Timu Selena v retro dresu, nebo ještě v dresu Mighty Ducks. Jsou parádní tyhle Purity. Tak a vrhneme se na Artifacts. Tam mám na konci asi nejzajímavější karty pro celé tohle video. Plus jsem bral nějaké loty vlastně posledních Artifacts 22-23, takže tady jenom to proletíme. Ruby Hronek, Bertucci, Weatherby, Connor Hellebuyck a pak Copper, Slavin do 299, Slavin. Legends jsou subset do 599 Goodrow a Barzell a Copper Barzell do 299. Tohle je ročník předtím do 22. Legends Besser. Corey Schneider na Ruby 15-16. Nathan Horton. Doufám, že diváci ještě pamatují tohle borce. Na Ruby Artifact 13-14. Tyhle jsou 19-20, ty se mi hodně líbí, a Jonathan Taves do ruby, na ruby. A tady 20-21, to jsou Otum a Andrej Vasilevský do 75. A jak jste mohli vlastně také vidět na mých sociálních sítích, tak bude hodně karet Vasilevského a Tampy celkově. V dalším pár dnech my zpracujeme Zinka Průši, tady je Mario Lemieux, tyhle jsou taky ročník 17-18, Ruby Legends do 299, 521-22 Silver Spectrum, Erik Lindros a hlavně tady rookie Jeremy Swayman do 299. No jednou obyčejnou jersey, Frozen Artifacts Brian Bellows, to jsou 14-15, Artifacts 2021, ale bohužel mívají to takovou zmáčkovinu přes ten mimo výřez. Takže a Horizontal Jersey do 149, Vasilevský opět, David Pastrňák na Remnants a tyhle se mi hodně líbí, to jsou vlastně varianta ledra, což je kdyby kůže a má to takový povrch, jsou vlastně wood a ledr a na tom je Austin Matthews, podařilo se mi do sbírky získat, nebo podařilo se mi tyhle karty získat i do sbírky, to uvidíte v jiném videu. Je ten krásný Austin Matthews a pak tu mám tři takové top karty. Začneme Marianem Hossou na Artifacts 15-16. Emerald Jersey Patch za Chicago 62-75. Bohužel je tady malinko ťuklá nahoře. A
lehce bílej rožek vzadu. A i tak nádherná karta Mariana Hossa. Kdy Chicago bylo na vrcholu, a musíme pamatovat tohle pána, a asi jedny z mojich nejoblíbenějších artefaktů, a to jsou 11-12. A tohle je vlastně Gold patch varianta v limitu 11-15 a na ní Jonathan Taves. Nádherný kousek, nádherné patche z Chicago. Samozřejmě těch barev mají více, ale i tak je to super kousek, takže Jonathan Taves. No a vrcholem videa by měla být karta z Artifact 21-22, no konkrétně Treasure Swatches v paralelní variantě Purple, a je to vlastně Jersey Patch Auto 3 z 5 Lyon Draisaitl v paralelním stavu, krásný kousek. Takže z toho mám velkou radost, že to bude druhý kdyby high and Draisaitl u nás na webu, je tam vlastně ten SP Game Used banner, to Embroiled in History v podepsané variantě, a to je tohle ještě vlastně s autentickým patchem Edmontonu v limitu do pěti kusů, je to 3 z 5 s podpisem na Draisaitla, takže nádherná karta, nejradši bych si ji nechal, ale to by jsme moc dobře nefungovali. Takže všechny tyto karty i s dalšími, jak jsem ukazoval, se objeví na webu zároveň s tímto videem, takže určitě mrkněte do sekce tržiště. A kromě webu teda nezapomeňte být odběratelem našeho kanálu, protože se vám to může hodně vyplatit, a to takže získáte tenhle box Upper Deck Premier 21-22 v hodnotě 6300 Kč, myslím, je pořizovací cena aktuálně tohoto boxu, kde je 6 prémiových karet. Můžete soutěžit vlastně až do konce roku. My máme vlastně soutěž pro odběratele každý měsíc, dáváme nějaký box kolem 2-3 tisíc. Teď jsme spojili vlastně 3 měsíce dohromady a vzali jsme lepší box, aby cena byla hodně lákavá, takže můžete soutěžit až do konce roku. Stačí tedy být odběratelem našeho kanálu a odpovědět na následující otázku. Jak vidíte, je to jednoduchý dotaz, kde se vás ptám na váš názor, žádná vědomostní soutěž, a za tohle video vlastně získáváte jeden hlas, pokud byste hlasovali i na video předtím, získáváte druhý hlas, a takhle můžete hlasovat na všechna videa, která vydáme vlastně v období říjen, listopad, prosinec, a vaše hlasy se sčítají, takže čím víc budete vlastně odpovídat a sledovat naše videa, tím větší šanci máte potom získat tenhle box, pouze za to vlastně, že jste odběratelem a napíšete komentář. Takže to je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších částí našeho showtelu. Dáme si také nějaké otvírání retro balíčku, na to se hodně těším, máme pro vás nachystané i 90-kové karty na web. Zároveň přidáváme, myslím, dnes jsme přidali opět několik stovek karet a máme už dosti nachystaných, takže je na co se těšit se spuštěním nové sezóny NHL, určitě budeme mít co nabídnout. Mějte se krásně. Ahoj.